ani nevím, jestli to není jako drzí nebo troufalý se na to tady ptát, ale jaká je ta vaše práce z pozice, když třeba rozhodujete o tom, jak svěřit dítě, komu svěřit dítě, rozhodnout se, jestli do ústavní péče to dítě nebo řeknu tomu psychodňákovi, že tam to dítě nechám ještě další rok. No, těžká otázka. Předně děkuji za pozvání. Já si toho moc vážím si toho, co dělají pěstouni, pěstounské rodiny. Pro mě je vlastně vždycky jako jedna z nejhorších odpovědí, kterou slychám, bohužel častěji, než bych si přál, je odpověď: pěstouny nemáme. Tak já jsem rád, že jsem někde, kde pěstouny máme, kde pěstouny jsou. Takže to si užívám. Tak to rozhodování, takhle za mě vlastně ta práce soudce v téhle oblasti je daleko víc to není jako standardní justice. To je, já někdy s nadsázkou říkám, že jsem nejlíp placený sociální pracovník v republice. Tak si myslím, že by to i mělo být. To tak je to správně. Omlouvám se za to, já za to nemůžu, jak je nastavené odměňování. Takže nevím, jestli je dobré si z toho dělat legraci. Chci tím říct, že jsem prostě spíš sociálním pracovníkem než soudcem, tak to vnímám. A samozřejmě jako hodně přemýšlím o osudech těch dětí a osudech těch rodin, o kterých mám rozhodovat, a vždycky se snažím hledat to nejlepší možné řešení, které se nabízí. Bohužel ten systém je nastavený tak, jak je nastavený. Pochopitelně se to snažíme nějakým způsobem měnit. My jsme se o tom bavili se Štěpánem. Ten systém, a teď to možná bude znít trochu úřednické, já tady do těch krásných slov, která tu zazněla, těch lidských příběhů a příběhů dětí, jako nechci úplně vnášet takové jako na první pohled úřednické věci. Ale za mě je to vlastně strašně důležité. Já si myslím, že každý systém má stát na datech, každý systém má stát na číslech a ten náš systém ani na jednom pohříchu nestojí. A vlastně cokoliv se v tom systému někdo pokouší udělat a změnit, tak já si nemůžu pomoct, ale my vždycky jako začínáme s tou změnou někde od prostředka nebo možná až od konce. Právě protože nemáme ta data. My prostě zoufale potřebujeme ten systém učesat, upravit. Musíme prostě být schopni rozhodovat se nějakým standardizovaným způsobem hodnotit ohrožení těch dětí v rodinách. Na základě toho sbírat data, na základě těch dat prostě počítat nějaké limity a možnosti toho systému a potom ten systém podle toho upravovat. A tohle si myslím, že je obrovský dluh, který máme a který jako by bylo opravdu jako záhodné změnit. Jsou to hnusná jako čísla, hnusná úřednická data, ale myslím si, že to je něco, co by bylo ultimátně ve prospěch těch dětí, o kterých se tady bavíme.